Tak, dobrý den, nejsem si jistý, jestli jsme slyšet. Já tě slyším, předpokládám, že i ostatní. Taky tě slyším. Když tak nám napište někdo do chatu, jestli nás slyšíte taky. Perfektní. Výborně, už nám tady někdo píše, no. Tak. Indro, já si tě poprosím, jestli teda to uvedeš a já zatím tady nachystám prezentaci. Dobře, tak já jsem moc rád, že jsme se tady sešli v takovém hojném počtu a neustále přibývají další. A vlastně dneska, o čem to bude, my vám vlastně dneska ukážeme, jak vlastně prakticky využívat umělou inteligenci a přitom vlastně jako začít vnímat to, že to není jenom o té umělé inteligenci, ale je to o tom rozvoji našeho vnitřního potenciálu. A to, jak dokážeme vlastně vystupovat z naší komfortní zóny a začít se učit s tou umělou inteligencí pracovat. Takže to bude takovej, řekněme, taková zkouška, jak to bude fungovat. A my budeme moc rádi, abyste už nám na začátku vlastně ve své podstatě mohli do chatu napsat, co tohle toho webináře očekáváte. A mezi tím já nás trošičku představím, takže Indra Dohnal je zakladatel společnosti Kreatixo, která vyvíjí aplikaci doprovázenou umělou inteligencí jakéhosi virtuálního kouče, který doprovodí zaměstnance, podnikatele, manažery, každého z nás v osobním rozvoji i v realizaci inovačních a zlepšovacích projektů. A Lubomír Černý, specialista na umělou inteligenci a zabývá se hodně tím, aby ve firmách se lidé přestali umělé inteligence bát a začali využívat ve všech možných podobách prakticky. A takže něco z těch svých zkušeností s námi dneska pozdílí. Já jsem Milan Bobek, psycholog, spoluautor dotazníku Kreatixo, který měří kreativitu, inovativnost a produktivitu. A na tom dnešním webináři budu mít za úkol vás naučit malinko, možná ukázat dvě kreativní techniky, které jsou méně provařené, abychom uměli posilovat nějakou lidskou kreativitu, protože ta umělá inteligence nás zřejmě ve všem nenahradí a ta lidská kreativita, doufejme, bude mít pořád o maličko vždycky náskok, takže abychom ji posilovali a rozvíjeli, tak ukážu vám, nazdílím vám dvě takové drobné kreativní metody, které v rámci programu Kreatixa realizujeme ve firmách. A pak pro vás mám nachystaný v druhé části toho webináře takový hezký kvíz na Out of Box Thinking. A budu rád, když se zapojíte a dáte mi správná řešení a nebo jakákoliv řešení a zkusíme překročit svůj stín a vyřešit ten kvíz nějakým kvalitním, dobrým způsobem. Takže děkuji, tady se děkuji Martinovi, který očekává, že se něco dozví a že tuto odpověď vypadila jeho inteligence, tak to gratuluju. Tak doufáme, že si i zvýšíme nějakou tu inteligenci dneska, něco se dozvíme a něco se třeba i trošku naučíme a když vyřešíte ten kvíz, tak dostanete velkou pochvalu. Málo kdo ho vyřeší. Já věřím, že se toho naučíme určitě hodně, a protože přeci jenom všichni jsme praktici, ne teoretici, takže se možná dáme do toho, ať nestrácíme čas. Tak a já se vypnu, abych vás nerušil a připojím se zase na tu svoji kreativní techniku a na ten kvíz. Krásný. My pro vás máme vlastně na začátek takovou jednu zásadní otázku, a to je, jestli vůbec jako v zájmu nasadit v celé firmě prostě umělou inteligenci. Ve vašem zájmu by to mělo být, protože přeci jenom, když spojíte právě kreativitu s umělé inteligence, s tou přirozenou, s tou lidskou, tak si ukážeme, že potom opravdu to může být radostná práce, která nám dává možnost rozvíjet svůj potenciál a zároveň se ještě prohlubovat třeba znalosti právě s tou umělou inteligencí. Aby jsme měli na začátek nějaké interaktivní cvičení, tak tady máme pro vás nachystaný takový drobný kvíz. A já vás poprosím, jestli budete psát postupně do chatu vaše tipy. A konkrétně, jak dlouho si myslíte, že trvalo, než 100 milionů lidí začalo používat telefon? A teď se bavím o tom starým klasickým tlačítkovým, kde jste možná ještě museli jako vytáčet jednotlivý čísla prostě do kruhu.
počkáme na nějaké první tipy. Bylo to víc než 5 let. Se nám sbírají nějaké další tipy. Tak, bylo to 75 let. Takže zkusíme jít trošku do budoucnosti. A jak dlouho myslíte, že to trvalo mobilu? Jestli klasický telefon trvalo 75 let, než ho začalo reálně používat 100 milionů lidí, tak jak dlouho si myslíte, že to bylo u mobilu? Koukám, že Marek Kříž je expert, protože ten se seknul jenom o jeden rok. Správná odpověď je 16 let. Pojďme ještě dál do budoucnosti. Facebook. Pak mám už jenom jednu otázku, nebojte, nebudu vás dlouho trápit. Tak, tentokrát se vypadá, že se trefil skoro Vojta Urban. 4,5 roku. 3,5, ano. Jo, u Facebooku. No a teď se nebudu ptát na umělou inteligenci jako takovou, ale jenom čistě na ChatGPT, jako jednu konkrétní aplikaci. Jana, 1 rok, 3 měsíce, 2 měsíce. Správná odpověď je 2 měsíce. Ano, Zdeněk. Jo, takže v těch typů tam bylo správných víc, jsem se díval. Ale to je právě ten důvod, proč umělá inteligence skutečně ovlivní naše životy bez ohledu na to, v jak velké organizaci děláme. A ovlivní to vlastně i každé oddělení v rámci té firmy. Některé víc, některé míň, ale ten dopad to má, protože ve chvíli, kdy něco trvalo běžně 75 let a dneska to zvládáme za 2 měsíce díky umělé inteligenci, vlastně, tak to je neskutečná rychlost. Ale přesto, podle Deloitu, i když to má jakoby v nějakém svém strategickém plánu 42% firem, tak v praxi se ukazuje, že každý den používá umělou inteligenci, nebo že ji použilo alespoň jednou třeba za poslední týden, pouze 5% jakoby lidí v těch firmách. A to je dost velký jakoby rozkol. A když se na to podíváme, tak ten problém za nás jakoby spočívá ve 3 částech. Buď je to ve firmě, nebo můžeme říct, že je to v zaměstnancích, že se toho bojí, že s tím nechtějí pracovat. No a nebo je problém v té umělé inteligenci, že třeba nezvládá ještě tolik nějakým způsobem ty komplexní problémy řešit a není tolik spolehlivá. Jenže, co když je to celé jinak? Jindro, prozradíš nám svou hypotézu? Ta hypotéza je úplně jednoznačná v tom, že ono to celé není nejspíš ani o té umělé inteligenci, ale ono je to o těch lidech. A můžeme to vidět na základě té hypotézy tak, že když se podíváte na celý 20. století, tak vlastně, když přicházely ty jednotlivé technologie, ať to byly vlastně na začátku, jsme si všechno dělali rukama manuálně, pak přišly ty první pračky a tak dále, které nám začaly nahrazovat tu manuální práci, takovou tu domácí. A my jsme se začali vlastně i měnit jako lidé, jako začalo se měnit to, co chceme od života a měli jsme víc třeba i volného času a tak dále. Pak přišli počítače a počítače měli jednu obrovskou, řekněme, výhodu v tom, že začali všechno zrychlovat. Začali se dělat rychlejší čipy a lidi se začali zrychlovat. Dneska žijeme v mnohem větší rychlosti a naše myšlenky jsou mnohem, mnohem rychlejší, než byly před nějakou dobou, přesně v tom 20. století. No a potom takový ten největší zlom byly sociální sítě, které si myslím si, že způsobily to, že nás vlastně oddělili ve své podstatě, ale zároveň ve své podstatě jsme získali mnohem víc možnosti komunikovat. Ve své podstatě to byl internet. A to, co je ale nejdůležitější a co bude podle mého názoru, ale myslím si nejen mého názoru, protože jsme si to zjistili z několika vlastně studií, tak umělá inteligence bude tlačit lidi vlastně rozvíjet kreativitu a jejich potenciál. A mám pro vás velmi dobrou zprávu, protože potenciál a vlastně kreativita se dá naučit. A ukázalo se to vlastně na základě jednoho testu z roku 1985,
je ve své podstatě to Landův longitudiální výzkum, který vlastně udělal výzkum na 1500 dětí do 5 let a pak ten samý test těm samým dětem dal ještě v 7 letech a v 10 letech. A v těch 5 letech zjistil, že děti mají tvůrčí potenciál na úrovni geniality, což bylo nějakých 98%. Ale postupem času v 7 letech už to začalo klesat k 70% a v 10 letech už to bylo jenom 50%. A já mám takovou jednoduchou, mohl dát tyhle otázku, v 25 letech už toho výsledku bylo 2%. A kolik myslíte, že to bylo dospělých? Kolik se toho účastnilo, tohoto testu dospělých? Jestli byste si mohli tak tipnout, že jenom 2% respondentů odpovědělo tímhle tím způsobem. To znamená, že náš 10 000 napadá někdo nějaký číslo, kolik tam se mohli takovýhle toho vzorku účastnit, kolik bylo těch dospělých? Bylo jich 250 tisíc a vlastně se zjistilo, že oni mají tvůrčí potenciál rozvinutý na 2%. To znamená, my náš potenciál můžeme rozvíjet, můžeš tam dát další slide. No hlavně to ukazuje, že ho ztrácíme během života, že, jo? Že ta společnost, ta kultura a výchova, že místo, aby posilovali kreativitu, tvořivost, otevřenost, flexibilitu, inovativnost, tak spíš potlačují. No? Přesně tak. A ten, vlastně ten důvod, proč se to tak děje, je, že my vlastně ve své podstatě neděláme ty akce k tomu, aby se ten náš potenciál mohl rozvíjet. A z akcí vzniká výsledek a z výsledku, když děláme opravdu, rozvíjíme ten náš vnitřní potenciál, vzniká to sebevědomí. Dej tam prosím tě další slide. Tak. A to je celý ten princip. My ten potenciál ve své podstatě můžeme rozvíjet, ale když ho nerozvíjíme správně, což se právě neděje už od těch 5 let většinou, tak se děje to, že my začneme postupem času si blokovat naše emoční a myšlenkové vzorce, které potřebujeme pro ten rozvoj. Ale zároveň jsou to kompetence, které tam vidíte v tom ve prostředku, je jich 9 těch kompetencí, které jsou vlastně zásadní pro ten rozvoj toho potenciálu jako takového. A potom, abychom opravdu ten potenciál mohli rozvíjet, tak potřebujeme dělat ty akce. A ty akce už je, že například rozvíjíme ten náš talent. To znamená talent komunikační, talent například na zpěv, talent na psaní a tak dále. Potřebujeme to něčím vždycky podpořit, ten náš potenciál, aby jsme mohli nějakým způsobem s tím pracovat. A tady je možná, Jindro, na tebe otázku. A jak to souvisí vlastně ten rozvoj potenciálu s zaváděním umělé inteligence do firem a s tím, vlastně proč třeba jenom těch 5% zaměstnanců tu umělou inteligenci pravidelně používá. My to tam budeme vlastně ještě mít dál v tom celém, v té prezentaci, ale ten důvod, proč to tak je, je, že tam jsou určitý obavy, můžou tam být obavy, může tam být lenost, může tam být vlastně zvyklí jsme na určitou rutinu. To znamená, že už něco děláme dlouhodobě pořád stejně a funguje nám to. Může tam být nedůvěra, to znamená nedůvěra v tu celou vlastně umělou inteligenci. A to můžeme ukázat i na nějakých praktických příkladech, jak taková nedůvěra, že člověk jí něco zadá té umělé inteligenci a ona vám pak špatně rozešla e-maily například, jo, když to umí a tak dále, takže vlastně v podstatě musí taky trošku kontrolovat. A to jsou všechno věci, které se tam dějou. A ono to vychází z toho principu těch vlastně těch našich bloků, těch našich vlastně uzavřených emočních a myšlenkových vzorců, které potřebujeme na to rozvíjet. A k tomu my jsme vyvinuli diagnostiku a vlastně rozvojový program Creatixol, který vlastně se zaměřuje na rozvoj těchto 9 kompetencí, což je vytrvalost, asertivita, analytické a systematické myšlení, odvaha, nadšení, představivost, empatie a otevřenost. A vlastně k těmhletěm kompetencím
jsme nadefinovali myšlenkový vzorce chování, který vlastně rozvíjí tu jednotlivou kompetenci. A k tomu jsme nastavili osobní plán rozvoje, deník rozvoje, zlepšovací plán rozvoje a další věci. Tam vidíte v těch dalších slidech, což je důležitý říct, je, že to děláme na osobní úrovni. To znamená, že ten potenciál jsme schopni rozvíjet osobně, ale my jsme ho schopni rozvíjet i týmově. Čili ty chceš, Jindro, říct, že vlastně hlavní překážka toho zavádění umělé inteligence nebo většího využívání je nějaký lidský konzervatismus a že na pomocí vlastně nějakého rozvojového programu narušíš ty zaběhlé struktury myšlení a vzorce chování a potom budou lidé i aktivněji, odvážněji se pouštět i do práce s umělou inteligencí. Jo? Přesně tak. Přesně tak. Já, když to je otázka na Jindru, tak já si dovolím tady dát jako svůj vlastní pohled na to. Všichni vidíme, co se aktuálně děje ve vládě a nebudem sem tahat politiku. Ale úředník nikdy nevymyslí systém tak, aby mu to sebralo práci. A to samé se vlastně teďka přenáší do těch firem. A častokrát vlastně manažeři přijdou s tím, jako definujte mě práci, kterou vám může udělat umělá inteligence. Ale takhle to nefunguje. A my si vlastně v těch dalších slidech ještě zaměříme i na to, jak vlastně se tady k tomhle z tomu dobrat, aby opravdu ty lidi s nadšením a s kreativitou vymýšleli, jaké další vlastně řešení tam jsou. Protože umělá inteligence nám kompletně mění vlastně způsob zpracovávání těch jednotlivých věcí, celý to pracovní flow. A právě proto je důležité se zaměřit nejenom vlastně na ty rutinní věci, ale i na ty věci s přidanou hodnotou. Jindro, máš zpátky slovo. Já to doplním. Ono to začne měnit lidské myšlení. A nejen myšlení. A stane se to, že se říká v jedné studii jsem četl, že ve své podstatě se lidi budou dělit na dvě skupiny. Lidi, kteří tu umělou inteligenci budou používat, adaptují se, a lidé, kteří tu umělou inteligenci používat nebudou. A ten gap tam bude mnohem větší. A vlastně teď se řeší na různých konferencích a na dalších meetincích a tak dále, co vlastně se udělá s lidma, když to tak řeknu, s těma, který vlastně nebudou chtít vlastně jako pracovat s tou umělou inteligencí. A tam ve své podstatě přichází naše Creatixo, ve své podstatě, který má určitý, jak to řekl, nástroje na to, jak lidem pomoci víc komfortní zóny, krůček po krůčku a začít zábavnou formou rozvíjet ty svoje jednotlivé kompetence, jako je představivost, otevřenost, empatie, asertivita a nadšení. A vlastně uvědomovat si, že to, proč máme ten náš potenciál rozvinutý jenom na 2%, v 25 letech je tím, že jsme ztratili to, co jsme měli v tom dětství. Do těch 5 let, tu radost z objevování, vyjadřování vlastního názoru, vycházení z komfortní zóny, protože děti se většinou nebojí. Takže tohle to jsou ty principy, které nám pomáhají. A je důležitý říct, a to je podle mě zásadní, že se nám i změní ta práce jako taková. Některé pozice zaniknou, některé se znovu vytvoří nový, ale to, co je asi na tomto nejdůležitější, je, že to, co jsme si mysleli dřív, před 5 lety, když jsme vlastně začali, stavěli ten náš startup a tu naši myšlenku, rozvíjet v lidech potenciál a kreativitu, tak jsme si mysleli, že to bude v rámci té robotizace, že to začne v té výrobě, že přijdou ty roboty a vezmou lidem tu práci. Ale my vlastně vidíme dneska na tom, co se děje v současné době, že vlastně ve své podstatě to začíná u těch kreativnějších pozicích. A možná mě doplň, Voši, protože tenhle ten slide i velmi dobře vysvětluje vlastně ten další to, na co by si měl určitě navázat. A možná ještě mně se líbila ta poznámka ještě Jindrova o těch konferencích, tak jenom se mně ještě líbil jeden citát z vaší konference Asociace umělé inteligence, kde kolega říkal, že umělá inteligence nevezme lidem práci, ale ti, kdo ji budou používat, vezmou práci těm, kteří používat nebudou. Ano. To je hezký bonmot. Hezký, on je totiž tady i ten pohled, že opravdu jako lidi mají rádi jako rutinu v tom slova smyslu, že se k ní rádi vracejí. A jak když už jsem dělal jakoby několik desítek školení v různých firmách, různě velkých,
tak ve finále jsme zjistili, že na začátku je obrovský jako nadšení, když s tou umělou inteligencí začnete pracovat, co všechno dokáže. Ale potom máte tu reálnou aplikaci a zjistíte, že vlastně tam to drhne, tam je nějaký ten problém. Tam by to ještě potřebovalo jako něco naučit, protože to hází blbosti, halucinuje. A v rámci toho zjistíte, že vlastně zvládá skutečně jenom takové ty jednoduché rutinní úkoly. A ta kreativita, o které tady Kindra mluví, vlastně není kreativita v tom pravém slova smyslu, protože umělá inteligence, ona má jenom nějaký dataset věcí, znalostí, který ví. A tím pádem ano, dokáže mě inspirovat, protože někdo v Egyptě, na Filipínách, v Brazílii, v Kanadě, vyberte si stát, který chcete, tak měl nějakou zajímavou myšlenku, ona se to naučila a dneska mě může inspirovat. Ale nedokáže sama o sobě vymyslet něco úplně nového, nový architektonický styl, nový hudební žánr. To nezvládá. Jo? A proto se vracíme k tomu, že opravdu na co je potřeba se zaměřit, jsou ty rutinní činnosti. A zároveň se to dá jako manažersky velice dobře spočítat, kolik hodin se tam vlastně ušetří práce, dá se to velice dobře škálovat a podobně. Ale jak tady zaznělo, co s těma lidma, který vlastně tu umělou inteligenci odmítnou používat? A co s těma, který vlastně by ji chtěli používat, ale reálně jim to třeba sebere 50% té jejich pracovní rutiny. A já většinou, když jdu na školení, tak já jako tam mívám pestré složení lidí a část z nich se vyloženě umělá inteligence bojí, že je to nějaký terminátor, který jim teda sebere tu práci, případně zabije. Ale ve chvíli, kdy zjistí, že jim to vlastně sebere tu nudnou, rutinní, byrokratickou, administrativní práci, tak ještě se mi nestalo, aby na školení mi přišel někdo, kdo řekne, hele, já nemám jako ten den co dělat. Já si všechno splním už ve 12 a pak 4 hodiny prostě houpu nohama. Taková věc není. My dneska všichni nestíháme. Administrativy nám neustále přibývá. A tohle jsou právě věci, s kterými nám ta umělá inteligence dokáže pomoct. Jenže co teda s tím časem, který nám jako zůstane plonkovní? A ten by právě měl primárně být investován opravdu do potenciálu toho pracovníka, do potenciálu toho zaměstnance a do jeho rozvoje, protože ve chvíli, kdy vám umělá inteligence ušetří 4 hodiny týdně, tak to znamená, že vám ušetří 1 měsíc v roce. A v rámci toho je teda základní otázkou, jak právě převést tuhle úsporu do těch činností, které právě budou využívat potenciál pracovníka. Chceš k tomuhle slajdu, Jindro, ještě něco říct ty? Já myslím si, že za mě určitě, jestli Milan ještě do toho nechce vstoupit, něco napadlo, ale můžeme jít dál klidně. Tak. Mě tam jenom zaujalo na tom tvém slajdu, jak tam máš, že lidi mají rádi rutinní činnosti, protože si u nich odpočinou a ty nám vemeš všechny rutinní činnosti a učíš nám odpočívat, kurňa. Ale já ne, to umělá inteligence, na mě to neslájí. Na ní se zaměřím. Já chci taky nějaké rutinní činnosti. Ne furt jenom být pod tlakem a něco vymýšlet nového geniálního. Já bych to možná ještě doplnil, že lidé, kteří budou schopní mít vlastně ty nápady, zadávat do té umělé inteligence ty správné prompty nebo vymýšlet nový nějaký postupy a tak dále, tak budou mít větší výhodu oproti těm lidem, kteří byli právě jenom zvyklí dělat tu rutinní činnost. Jo, že tam bych viděl, to bych ještě viděl jako doplnění, protože prostě umělá inteligence je jiná, jo, jako funguje jinak, než to, co jsme vlastně byli doteďka zvyklí, jo, takže, a to je důležité podle mě tohleto jako dopovědět, no. Tak, tady je, abyste si představili vůbec, jak vlastně ty kompetence vlastně ovlivňujou už vlastně dneska, tu práci s tou umělou inteligencí a jak jsou vlastně důležitý pro to, abyste s tou umělou inteligencí vlastně mohli nějakým způsobem být ve vztahu. A tam je ukázka, že přesně třeba ta představivost, to je to, co jsem zmínil před chvilkou. My, když máme prostě schopnost velmi dobrýho verbálního projevu, máme dobrý písemný dovednosti, tak nám bude velmi jednoduše, budeme do té inteligence zadávat určitý prompty nebo určitý dotazy, které nám budou prostě vytvářet absolutně třeba něco nového, co tu tedy ještě třeba nebylo vůbec, jo, na tom světě a tak dále. Analytický myšlení nám může pomoct k tomu vyhodnocovat a strukturovat a dělat různé analýzy, hloubkové analýzy až do detailu.
Odvaha je, že zkoušíme nové postupy. Odvaha ve své podstatě může být i to vůbec tu umělou inteligenci používat. Já znám jednu asistentku, která kde je ve firmě, kde už ta inteligence umělá je nasazená a ona se bojí vůbec tam něco dávat, že se bojí, že něco porouchá nebo něco se stane a tak dále. A mohl bych takhle jako dál pokračovat, každá ta kompetence je prostě svázaná s tou umělou inteligencí. Tak, chceš tam k tomu... Tady možná jenom přečtu od Michala Šenke, říká relevantní postřeh, že to vlastně hodně stojí na tom, jak to zaměstnavatel komunikuje, jak vlastně v tom pomáhá těm zaměstnancům, jak je ochoten je to učit, že to období učení je delší a nestane se to rychle, to efektivní používání a je to v podstatě jakýsi i proces změny, jo, change management a často na začátku změn se lidé přirozeně obracejí proti novinkám a dlouho jim trvá, než na nich najdou nějaké výhody a přizpůsobí se jim. Takže tady kolega Michal Čenkeřík říká, že očekává, že stihnou více práce za stejnou dobu a budou mít prostor se učit něco nového, ale to chvíli trvá, než to začne přinášet tyto úspory. Je to tak a zároveň ten komentář mi trošku nahrává vlastně na ten další slide, protože souhlasím s tím, že vedení je jedním z těch viníků, ale ono častokrát to můžou být i zaměstnanci nebo právě ta umělá inteligence, jak jsme si ukazovali jako taková. Ale bez ohledu na to, kdo za to může, tak v té organizaci se začnou šířit při jakoby implementaci umělé inteligence tyhle tři otázky. A to jsou otázky, které dokážou pohřbít jakýkoliv inovativní projekt, jakoukoliv změnu. Protože nejdřív se bude řešit, jak to udělat. Budeme hledat výmluvy, proč to nejde. A budeme taky přemýšlet nad tím, kdo teda bude za to zodpovídat a kdo to reálně nasadí. A když si vlastně tyhle otázky jako jednotlivě rozebereme, co se za nima skrývá, se dovíme konečně něco jako praktického, tak v rámci vlastně té implementace, tak je důležité začít prostě v rámci strategie. Je to stejný jako stavět dům, nemůžu prostě stavět dům, když netuším, jak bude velký, kde se nachází další věci. To znamená, je potřeba si definovat očekávání, co nám to má přinést. Zároveň si nadefinovat vlastně jednotlivé procesy, kde ta umělá inteligence má být začleněna, kterou část těch procesů má přebírat, kde má fungovat nějaký lidský faktor a další věci. Je potřeba si nadefinovat jednotlivý rizika, co všechno se může pokazit. A nemyslím teďka jenom z hlediska toho, že s tím odmítnou lidi pracovat. Ale když si dáme třeba příklad nějakých úniků dat, bezpečnosti, compliance a podobně, tak tohle to všechno s tím je spojený. A samozřejmě bychom to neměli nasazovat na procesy, které jsou nachystané, že se použijou jednou za rok, ale měli bychom to aplikovat primárně vlastně na ty věci, které děláme co nejčastěji, aby se to dalo velice dobře škálovat, protože i když to bude úspora 5 minut, tak pokud tu úsporu 5 minut máme 10x za den, tak už je to skoro hodina. A ono, když se to takhle nasčítá v těch jednotlivých úkonech, tak právě potom v tom je ta velká přidaná hodnota. No a hlavně, když ten projekt celkově chceme opravdu do té firmy nasadit, tak je potřeba nejenom ho naplánovat, ale právě i nadchnout proto ty lidi. To je to slovíčko evangelizace. Někteří se na to ptají. Protože právě vy potřebujete naladit lidi na dobrou stranu, že umělá inteligence tam není z toho důvodu, aby jim sebrala tu práci, ale je tam z toho důvodu, aby jim sebrala tu nudnou práci, aby je nechala dělat to, co je baví, to, na co mají talent, aby jim dala možnost se dál rozvíjet, abyste mohli, já nevím, atakovat nové trhy, ale rozhodně nestrašit. No a potom, když to nasadíte, tak samozřejmě to musíte i testovat a neustále jakoby vylepšovat. A ve chvíli, kdy obecně chcete nasadit umělou inteligenci do firmy, tak vlastně si vydáte jednou ze dvou cest. Buď se rozhodnete, že si vytvoříte vlastní umělou inteligenci, což dneska můžete, jde to poměrně rychle, ale narazíte na to, že nebudete vědět právě jak. A v rámci toho jak, tak představte si to, že vždycky to začíná opravdu v datech. Vemte si, že tady máme nějakou umělou inteligenci, která třeba pomáhá zemědělcům poznat, kdy ten klas se má sklidit, nebo jaké je kvality a další věci. Tak vlastně začátek je u toho, že vy začnete si fotit to své vlastní políčko a dáváte té umělé inteligenci data, nějaké vzorky, tohle je dobře, tohle je špatně. Na základě toho, do toho vyvinete nějaký beta produkt, který rozšíříte mezi své kamarády a známé, což budou vaši první uživatelé,
kteří vlastně budou postupně fotit další ukázky. A teprve na základě toho, když už to bude mít víc dat, tak máte přesnější produkt, tím pádem ho bude používat víc lidí. A je to takové krásné perpetuum mobile. Ale pokud skutečně máte do své firmy zařadit prostě vlastní umělou inteligenci, kterou si chcete vyvíjet, tak vy hlavně musíte dostat znalost z mozku do počítače v rámci nějakých dat, aby umělá inteligence byla schopná se to naučit a najít tam vlastně i nějaké rozhodovací parametry. No a pokud se budete chtít rozhodnout využít nějakou aplikaci třetí strany, tak dneska na to jsou různé celé encyklopedie vlastně umělých inteligencí, kde můžete vyhledávat, když tak vám pošleme nějaké typy potom do chatu, jo, a tam si můžete otestovat, co budete potřebovat na jaký daný konkrétní úkol, ať už je to vizualizace dat, převod z hlasu na text či cokoliv dalšího. Tou druhou zásadní otázkou, která tam teda byla, tak je, kdo to rozhodne. A já už jsem byl ve školení, vlastně jsem měl v jedné firmě, kde už proběhlo asi 4 nebo 5 školení. A tu umělou inteligenci tam ještě nemají nasazenou. A já jsem se v rámci jako zpětné vazby ptal, kde jsem udělal chybu. A oni říkali, chyba není ve vás, ale chyba je v tom, že vedení řeklo, ať to rozhodne IT oddělení, protože přece umělá inteligence je program. Nainstalovali nám tady Office, tak teďka nám tady nainstalují umělou inteligenci. No jo, jenže IT oddělení říká, tak to není. Umělá inteligence je věc, která je strategického rázu, která ovlivní tady fakturantky, ovlivní personalistky, ovlivní tady výrobu, ovlivní technologii, ovlivní obchodní oddělení. To je strategická věc, to musí rozhodnout strategicky vedení. No a takhle si to tam pinkají mezi sebou. Jo? A my, aby jsme vlastně vám dali nějaké jako vodítko, tak jsme na základě i diskuze s některými vybranými klienty a na základě různých jakoby testů identifikovali 4 cesty, jak skutečně lze umělou inteligenci do firmy nasadit tak, aby to mělo úspěch. Protože podle průzkumu z Gartneru, když nasazujete nějaký inovativní produkt do firmy, tak máte 85% šanci na to, že selžete. Jinými slovy, máte jenom 15% šanci na to, že se vám to povede. Což jsou jako děsivý čísla, ale pokud vlastně se vydáte jednou z těch cest, tak tu svou šanci dokážete zvýšit. To procesní řízení. My jsme ho tam vybrali právě z toho důvodu, že procesáci jsou většinou ty lidi, kteří právě znají přesně ty popsané kroky, jak ve firmě vlastně ty procesy probíhají. A tím pádem dokáží velice dobře identifikovat, která ta část je rutinní, která část naopak potřebuje jakoby kontrolu a nějaký lidský dohled. A na základě toho lze tyhle ty činnosti velice dobře identifikovat a potom si i definovat vlastně ty jednotlivé očekávání, co by to mělo splňovat, jak by ta umělá inteligence měla fungovat, což jim dá nějaké vodítko k tomu, aby dokázali identifikovat nějaký software nebo nějaký program, platformu, aplikaci, ať už je to ChatGPT, Copilot, Gemini, nebo v rámci generování obrázku Midjourney, anebo v rámci projektového řízení třeba ClickUp, Keflow, AppuTime, nebo nějaký další programy. A v rámci toho procesní řízení a procesní manažeři jsou opravdu jakoby tím klíčem, když je máte zpracované ve firmě. Jo? A zároveň to donutí manažery, aby víc používali ten systém jako takový, protože, jak jsme se bavili, nejenom, že vy potřebujete nasadit vlastní umělou inteligenci a předat vlastně ty své znalosti, ty data do počítače, ale vy to potřebujete udělat, i když budete používat jakoby cizí nástroj, protože on zase na základě toho dělá nějaká rozhodování. Ale dobře se definují výstupy, dobře se definují vstupy, jo, dá se použít případně už i nějaký vlastní vnitrofiremní software, kde už máte vlastně uloženo velké množství dat, znalostí, popisů produktu a dalších věcí, z kterých to může jako vycházet a dej se vytvářet na základě toho různý jako vlastní agenti a podobně. A v rámci toho nasazení do té firmy, tak z hlediska struktury, tak rozhodně to není o tom, že si řeknete, najmeme člověka na personální oddělení a bude mít na starost umělou inteligenci pro personalistiku. Nebo najmeme člověka na obchodní oddělení a ten bude mít na starost umělou inteligenci jenom pro obchodní oddělení.
Dneska, pokud to chcete jako uchopit správně, tak potřebujete si uvědomit to, že ve chvíli, kdy vy máte jednotlivé obchodní jednotky, divize či oddělení, tak vedle toho by měla vzniknout samostatná divize umělé inteligence, která právě postupně tím svým řešením zásobí jednotlivé ty business unit. A v rámci toho je to krásný příklad právě třeba Volkswagenu, který si vyvinul vlastní dneska továrny na elektromobily, no a posílá, že ho potom je do nějakých dalších dílčích jako zpracování. Ale takhle to funguje v současnosti, protože vy nejste schopni to rozjet jako napříč v rámci celé té platformy. A proto se dlouhou dobu smáli jako BMW, protože to v rámci elektromobility poměrně jako zaostávalo. Jenže BMW teď udělalo jednu krásnou věc a to, že oni udělali jednu platformu, která bude stejná jak pro elektromobily, tak pro spalovací motory. To znamená, že oni nepotřebují mít jednu fabriku pro spalováky a druhou pro elektromobily. Oni mají jeden podvozek, když to přeženou, jeden základ, který můžou sdílet. Oni se dostali vlastně do té oranžové části, do té budoucnosti, kdy dokázali najít opravdu kompletní platformu, která dokáže zásobovat vlastně celou tu organizaci bez ohledu na potřeby. A díky tomu vlastně mají dneska mnohem menší náklady a nejsou na tom finančně jakoby z hlediska toho vývoje té elektromobility tak špatně jako Volkswagen. A samozřejmě při každém tom modelu tak je potřeba si uvědomit, jaký jsou tam s tím spojený rizika, jaký jsou s tím spojený přínosy a jestli to sedí pro tu vaši konkrétní firmu. Protože jak když se s dovolením vrátím, omlouvám se, že budu skákat, tak procesní řízení je skutečně jenom jakoby jeden ten směr. Jo, ten další může být právě lean management, kde je to primárně zaměřený na to, aby se tam probíhalo všechno co nejkratší čase a hezky to na sebe navazovalo, aby tam nebyly nějaké složité firemní struktury. Takže to může být, pokud jste nějaká menší firma, tak to může být třeba řešení pro vás. Případně můžete vytvořit i nějakou pracovní skupinu, kde budou právě vybraní zástupci z jednotlivých oddělení, kteří vlastně vytvoří jakoby tu divizi umělé inteligence, protože oni znají to svoje oddělení. Ale zeptejte se IT oddělení, co potřebují personalisti. Jak oni mají rozhodnout, jakou umělou inteligenci tam nasadit? A jak to má rozhodnout vedení? To taky jako ne vždycky chápe dílčí potřeby všech zaměstnanců a všech oddělení. Jo, takže tou třetí cestou skutečně je cesta pracovní skupiny, kde se vyberou klíčoví zaměstnanci, někdy jsou to vedoucí pozice, někdy jsou to velice jako šikovní nadaní lidi, kteří dohromady vytvoří tu pracovní skupinu a tam teprve se vlastně definují ty jednotlivé očekávání a další věci, které jsme si říkali. A pokud nemáte kapacitu, chuť lidí nebo je tam nějaký jiný důvod, tak samozřejmě ta pracovní skupina lze simulovat i v rámci jakoby externího nahrazení. A to je, že už tam do té firmy přijde prostě někdo jiný, stejně jako přichází krizoví manažeři a vlastně pomůže s tou implementací jako takovou. Takže pokud se zasekáváte na tom, ne jak, ale kdo má být za to jako reálně zodpovědný, kdo ten projekt v rámci té transformace z celé společnosti má řídit, tak tady máte tu cestu, že opravdu je to buď procesáci, línaři, pracovní skupina, anebo teda nějaký externista, jako organizace. No a pokud teda se podíváme na ten problém poslední, proč to nepůjde, ten je můj nejoblíbenější, to je ten, hodně lidí k němu často sklouzává, tak samozřejmě není to jenom problém lidí, jsou tam reálně jako technické problémy typu, že se musí nastavit různé scénáře, že se musí právě ty data, které máte, pročistit, musí se tam udělat nějaký fine tuning, lidi se na to musí zaškolit a podobně. A vlastně, když tady tohle všechno projdeme, tak zásadní otázky jsou, kolik lidí to reálně bude právě používat v praxi. Je to umělá inteligence, kterou tady děláme pro dva lidi? A nebo je to umělá inteligence, které nám může využívat prostě, já nevím, 50, 60, 100 lidí a tím pádem ty úspory jsou mnohem větší. A když se budeme bavit o nějakých jako nadnárodních společnostech typu fast foody,
tak je krásná případová studie na to, jak nasadit umělou inteligenci na objednávání z okénka, protože ve chvíli, kdy tohle se povede, tak to nenasadíte jenom na jedné pobočce, v jednom městě, v jednom regionu, ale když to nasadíte celosvětově, tak se bavíte o tisících vlastně využití a milionech opakování každý den, možná i víc. Ale právě potom, jak tady zaznělo, tak je samozřejmě problém i se strachem těch lidí jako takových, protože, jak říkal Milan, lidi nemají rádi změny a vůbec je otázkou, jestli dokážeme ve svých společnostech poznat potenciál těch lidí. Je to dobrý, máme dneska tady jako Jindru, Creatixo, jo, takže víme, že to jde, že na to ty techniky jsou. Ale v rámci našeho běžného zatížení tak je otázkou, jestli ty lidi právě potom se nám jakoby neuzavřou a jestli dokážou pochopit, co je ta práce, která má tu lidskou přidanou hodnotu a co je práce, která je lepší vlastně zvládat přes umělou inteligenci. No. A v rámci toho tak je potřeba pracovat vlastně se všemi těmi body, které tady máte vypsané, to znamená, ať už chválit rozvoj, jo, různé náměty. I kdyby ty lidi přicházeli se sebevětšími blbostmi, tak my hlavně potřebujeme vytvořit nějaké podhoubí, kde oni nám budou vlastně dávat ty možnosti, kde to můžeme nasadit, kde to můžeme otestovat, aby ta společnost se mohla rozvíjet. Musí to být komunikováno ve strategii. Ale pozor, nesmíte to komunikovat tak jako jsem to slyšel teďka ve svém okolí. Příští rok budeme hodně investovat do rozvoje umělé inteligence a proto budeme velmi šetřit na mzdách. Jo, to není ten správný způsob, jak komunikovat strategii. Protože lidi do té organizace patří, oni ji tvoří, oni jsou jejím srdcem a ta umělá inteligence jim má dodat jako svaly. Jo. Případně má jim pomoct v nějakých hluchých místech. A tím pádem má pomoc k tomu, aby každý měl skutečně vlastní cestu rozvoje. A v rámci toho tak bylo vysledovaný, že v rámci těch věcí, které jsme tady pro vás chystali, že firmy, které průběžně vedou pracovníky k rozvoji, tak mají lepší startovací podmínky pro zavedení umělé inteligence. A když potom se na to podíváme z hlediska jednotlivých rolí, tak možná už mluvím dlouho a potřebuji vystřídat. Jsem trošku nachlazený. Ale mluvil jsi hezky, takže bylo to zajímavé určitě. Tak jestli se vezmeš, prosím. Já to možná doplním, ty jsi tam vlastně ve svým podstatě řekl pracovní skupina. Já bych řekl, že to je rovná se inovativní tým. To, co vlastně 5 let se snažíme budovat v těch firmách, a to je jakási inovativní kultura. A vlastně vytvářet inovativní tým, který je složený ze specialistů, z těch důležitých, z lídrů a z nějakého, řekněme, z manažerů a pak z lídra, který tomu celý vlastně jako vévodí. A ten lídr by už samozřejmě měl mít už ty kompetence, které ho vlastně definují. A ty kompetence my jsme tady jako definovali u toho manažera: vytrvalost, empatie, systematické a analytické myšlení, asertivita, odvaha a ve svým podstatě je to i trošku i ta představivost. A my dokážeme vlastně vytvářet i na základě té aplikace, kterou vyvíjíme, tak vlastně dokážeme vytvářet profily, které vlastně mají tyto kompetence a potom na základě tohoto implementovat přímo do firmy. Já asi u tohle slajdu nezůstanu dlouho, protože vlastně ve svým podstatě to nejdůležitější je vlastně nějakým způsobem prakticky vlastně ty kompetence ovlivňují tu umělou inteligenci. Ale jestli, Milane, chceš ještě nějakým způsobem to doplnit, nebo to necháme tímhle tím způsobem, protože těma rolema a tím se nejvíc zabývá Milan. Já bych tomu jenom řekl, že my jsme vlastně udělali jakýsi průzkum, co za dovednosti, vlastnosti, kompetence, postoje potřebujete k tomu, abyste nejenom vytvořili kreativní nápad, ale abyste tu inovaci případnou dokázali dotáhnout do konce a do nějaké realizace. Zjistili jsme, že existuje 77 takovýchhle vlastností, kompetencí, kvalit, způsobu chování, vzorců chování a že dohromady dávají těchto 9 základních kompetencí.
A proto tady ten model CreatXi umožňuje za prvé definovat požadavky na jednotlivé pracovní pozice, těch 77 třeba požadavků nebo 9, které jsou důležitější, které míň, udělat jako jakési pořadí. A potom vybrat ty, které třeba tomu člověku chybí nebo tomu týmu a systematicky na nich pracovat, rozvíjet je pomocí nějakých úkolů, aktivit doporučených. A když se lidé trénují vlastně v rozvoji těchto kompetencí, tak ty jsi tam ukazoval hezky, že tyto kompetence se všechny hodí i na to, i při tom zavádění umělé inteligence, ale zároveň se hodí pro to, abych obohatil své pracovní místo, když teď budu mít víc času na nějaké ty tvořivější činnosti. A zároveň můžu zkvalitňovat sebe jako člověka, zvyšovat svůj potenciál na trhu práce, ale taky vlastně můžu přinést užitek firmě, protože když rozvinu těchto 9 kompetencí, tak zároveň jsem užitečný pro firmu, jsem schopný vytvářet lepší nápady, realizovat kvalitnější inovace a pomoct firmě zvyšovat konkurenční výhodu. Takže řekl bych, že se zatím ukazuje, že je to trefa do černého, tady těchto 9 kompetencí vlastně změřit, nastavit nějaký požadovaný stav, který třeba bude jenom v některých z těch oblastí rozvíjet toho jednotlivého člověka, každého trošku jinak, a pomoct mu vlastně doprovodit ho v tom rozvoji, ale potom to aplikovat na konkrétní třeba zlepšovací projekt nebo třeba zrovna na projekt zavádění umělé inteligence ve firmě. A užitek mají potom oba, zaměstnavatel i zaměstnanec. My jsme tady vlastně tady na tomhle tom slajdu, teď nevím, teď tam chybí text, ano, dobrý. Na tomhle slajdu vlastně vydefinovali 4 kompetence na základě vzorku respondentů, co vlastně by potřebovali rozvíjet v rámci používání té umělé inteligence. A tady jsou 4 kompetence: představivost, otevřenost, vytrvalost, analytické a systematické myšlení, které ve své podstatě byly vyhodnoceny jako ty nejdůležitější. K tomu, abych mohl zadávat přesnější prompty, abych mohl ve své podstatě neochabovat po nějakém čase, to znamená, abych, protože umělá inteligence potřebuje, aby vám to začalo vlastně vydefinovávat lepší výstupy a lepší, jakože s tím budete lépe pracovat, tak potřebujete dosti vytrvalosti. A ve své podstatě potřebujete i tu důslednost, abyste opravdu vytvářeli hodnotný věci z té umělé inteligence. A samozřejmě je to nějaký překonávání těch vnitřních bariér, schopnost generovat plynulý tok nápadů, ústní a písemné dneska už i ústní, protože umělá inteligence používá i hlasový modul, takže tímhle způsobem. A pak je to taky otázka v té otevřenosti určitého pružného myšlení. A já bych to ještě vysvětlil, tak to, co jsem vám teď vlastně řekl, ta analýza dělení problému na části zjišťování příčin, je právě ten vzorec chování, který vlastně obsahuje ta kompetence. My máme ke každé té kompetenci 8 až 9 vzorců chování, který tu kompetenci definujou. A na základě toho potom, jak už to říkal Milan, my vlastně s tím potom pracujeme prakticky na základě každodenní praxe, co ten člověk má v životě, přímo v práci, na těch činnostech, které v tu chvíli vykonává. Na to by možná odpověděl Luboš, protože Luboš prošel takovým, prochází takovým tréninkem, jestli to můžu teda říct, jestli to jako nevadí. A řekni, co se vlastně stalo za nějaký ty 4 hodiny té práce, co spolu děláme, jaký to má vlastně vliv, ten rozvoj těch jednotlivých vzorců chování. A ono s tím nesouvisí jenom, jako, že jsou to vzorce chování, ale jsou to naše nějaký vnitřní emoční bloky, které postupně odblokováváme, což je důležitý říct, protože hodně v tom hrajou roli ty emoce. Tak. Já tam vnímám vlastně 2 roviny, protože jedna rovina je, že se posouvám skutečně tady v těchto z těch kompetencích jako takových, což opravdu vede k tomu, že jakoby věci mnohem víc dotahuju, ale hlavně v tom přesahu jakoby na umělou inteligenci, tak to vede k tomu, že aby ta umělá inteligence, hlavně ta generativní, to znamená ten ChatGPT, Gemini a podobně, aby s váma jako kamarádil, aby vám dával dobrý výsledky, tak vy opravdu musíte mu dát jako kompletní zadání, to znamená třeba jako 15-22. To není o tom, napiš mi e-mail, ale vy musíte popsat hodně parametrů, které jsou s tím jako spojený, aby to opravdu dokázalo vygenerovat prostě ty věci. A pak se dostáváme do té fáze, kdy jako je otázkou, je lepší to někomu vysvětlovat a jedno, jestli to budu vysvětlovat zaměstnanci, zaměstnankyni, kolegovi, kolegyni,
anebo jestli to budu vysvětlovat umělé inteligenci. A nebo jestli je náhodou lepší třeba si ten e-mail jako napsat sám. Takže podle těch činností je potřeba to identifikovat. Nicméně pokud potřebuju tam do toho zahrnout někoho dalšího, právě třeba tu umělou inteligenci, tak tu chvíli, jak tady několikrát zaznělo, já opravdu musím mít velice dobrou představivost, protože když vám budu chtít, dám vám zadání, abyste vygenerovali dotazník spokojenosti mezi zaměstnanci, tak to není jenom o tom, že si sednete a začnete něco tvořit, ale vy si musíte určit, pro jaký typ zaměstnanců to vlastně je. Jestli všichni na všech odděleních dostanou stejné otázky, nebo každý bude mít jiný otázky. Jestli je to o tom, jestli ty otázky jsou A, B, C, D, jo, jak jste s námi spokojení. Velmi, hodně, velmi moc. Jo, a nedáte tam žádnou špatnou možnost. A nebo jestli je to varianta, že tam nechám nějaké otevřené odpovědi a tím pádem se to bude ale mnohem složitěji vyhodnocovat. Jak ty otázky anonymizovat, jak je udělat, aby nebyly návodný, aby šly dostatečně do hloubky a nebyly povrchní. Jo, tohle jsou všechno jako poměrně komplexní věci. A pokud po té umělé inteligenci to chcete vygenerovat, tak musíte mít jako sakra představivost, abyste jí to dokázali vůbec jako nadefinovat. Do toho, jak tady zaznělo, vy to dáte a ona vám vyhodí prostě nesmysl. To znamená, vy musíte překonat tu fázi nadšení a musíte si zachovat tu otevřenou mysl, že je to prostě fakt jenom jako nástroj a většinou selhává kvůli tomu, že měl špatný zadání. To znamená, že jsem selhal já. A v rámci toho musíte být dostatečně otevřený, aby vlastně jste se třeba té umělé inteligence zeptali, co dalšího ti ještě chybí, abys mohla to zadání udělat, protože to, co si teď napsala, se vůbec nedá použít. Jo? A zároveň se můžete té umělé inteligence zeptat i, kdo by se k tomu dotazníku měl vyjádřit. A ona vám vypíše i, jakože měl by to být vedoucí pracovník, personalista, copywriter třeba, nebo nějaký někdo z marketingového oddělení, který to trošku učiše. A ona vám dokáže tyhle role i hrát, to znamená, vy si to můžete i prohodit. Vy musíte mít jako hodně otevřenou mysl a změnit úplně styl práce z toho těch příkazů, protože já když jsem jako od rána do večera dával příkazy umělé inteligenci, tak já jsem večer potom přišel domů a dával jsem příkazy taky. Jo, takže je to i o tom stylu vlastně uvažování a pokud v něčem jedete celý den, tak je pak strašně složitý z toho jako vypadnout. Takže je potřeba najít tu cestu a proto mít tu otevřenou mysl, jak zkombinovat právě ten osobní život s tím pracovním, abych vlastně já nepopíral své vlastní já. No a samozřejmě, aby to mělo nějaký jako funkční model, aby to nebylo jenom, že to použiju jednou a pak už zase vůbec ne, tak musím právě pracovat i s tím analyticko-systematickým myšlením, protože to musí právě zapadnout do nějakého toho procesu, do nějakého toho flow. A když vlastně byste dali umělé inteligenci něco jako rozhodnout, tak a nikdo ji neskontroluje, tak to je potom špatně. Takže ten lidský faktor je tam důležitý. A je super, že Creatixo právě dokáže rozvíjet jak celkovou osobnost, tak hlavně vlastně identifikuje to, že aby vůbec ta umělá inteligence se dokázala ve firmě nasadit, tak lidi potřebují změnit mindset. Luboši, tady je úplně krásný Ondřej Hanuš, tady má krásný příspěvek, myslím si, že to na to navazuje. Super komentář, dát generativní AI přesné zadání, co potřebuji, omezit pole působnosti, aby se předešlo halucinaci. Protože tato neznalost mezi lidmi vede k tomu, že mají z generativní AI negativní zkušenost a třeba se jí bojí. A to je přesně ono, protože myslím, že potřeba, to na to jsem chtěl taky navázat, protože to je úplně něco nového, jak je to úplně jiný než počítač nebo mobil, počítač a sociální sítě, které teda vyvolávají hodně emocí, ale umělá inteligence vstupuje jako, když bych to řekl, vstupuje hodně do emocí. A myslím si, že budoucnost vlastně tady tohohle celého umělé inteligence právě je, jak se lidi budou moct vlastně vyrovnávat s těma emocema a vlastně s tím chováním vůči té umělé inteligenci, protože my tady opravdu jako jednáme už vlastně s nějakým, jak bych to řekl, humanoidem, když to tak řeknu. Jo, je to stroj pořád, ale vlastně ten stroj vyvolává mnohem větší emoce, než ty stroje předem, ty předešlí.
protože ona s váma začíná komunikovat, ona vám začíná, ona jeden den vám vyhodí takový krásný výsledek, což zase jako z pohledu toho, co já dělám v jiném projektu, je, že vám to dodá prostě dopamin. Jo? Vy vidíte krásný výsledek, takže vám to do mozku dá dopamin, takže vy se cítíte jako nabuzený, jenže druhý den jí zadáte úplně stejný dotaz, nebo chcete to samý a ona vám to už nedá. Jo? Takže vy máte jako, tam prostě se dějou takový jako opravdu jako výkyvy. A je to opravdu o emocích, jo. Takže čím na tím víc já si to uvědomuju a myslím si, jestli Milane to chceš doplnit, jako jestli tam i vidíš ty nějakou takovou souvislost, by mě zajímalo. Ale jako tady v tomhletom duchu, to myslím si, že to je to, to bude to zásadní. No. Jo, tak my vlastně i v rámci toho programu nějakého osobního rozvoje za využití umělé inteligence programujeme, možná vám to kluci ukážou za chvíli, vlastně aplikaci, kde vás bude tím rozvojem provázet umělá inteligence a má to ty výhody, že tam, že se vás bude pamatovat, nejenom jako běžný chat GPT, ta jednotlivá vlákna, ale vlastně můžete celý ten svůj rozvoj mít nějakým způsobem i tam navkládat různá data o sobě, o druhých, o firmě. A ona s vámi bude komunikovat, můžete s ní trénovat nové způsoby chování, třeba trénovat vyjednávání. A samozřejmě čím dál víc bude schopná simulovat i reálného vyjednavače na druhé straně se všemi těmi emocemi, které v tom můžou být, zvláště když přidáte k tomu hlasu potom i video a nějaký vlastně pohyb té postavičky toho avatara, který bude čím dál podobnější reálnému člověku. Takže potom samozřejmě převezme, tak jak sociální sítě převzaly hodně komunikace, tak ta umělá inteligence převezme i tu roli toho parťáka se spoustou emocí, jak na straně umělé inteligence, tak na straně naší. Ale zase naopak nebojím se, zase budeme mít potom chuť se potkat s reálným člověkem a zadít zase trošku něco jiného, ale určitě to je do té hloubš. Já nevím, jestli jste to někdo z účastníků zaregistrovali, ale třeba na úřadě v Mokré Horákov tady za Brnem, tak tam už přímo aplikovali jakoby generativní umělou inteligenci jako chatbota, aby právě zodpovídal takový ty nejčastější dotazy. A v rámci hodnocení, tak ti úředníci říkají, že najednou i v té konverzaci je jako větší dávka lidskosti. Že ve chvíli, kdy odpovídá ten robot, tak je to vlastně mnohem víc lidský, takový jako přívětivější, než když odpovídala, a teď to nemyslím špatně, ale jenom jako takový ten stereotyp, prostě úřednice, která jede svoje a nezajímají moc jakoby ten člověk. A zároveň vznikají i takový jako vtipný situace, kdy vy právě používáte kopilota třeba ve svém telefonu, jo, a ten si začne komunikovat vlastně s tím. Takže umělá inteligence komunikuje s umělou inteligencí na úřadě, aby vám něco jako vyřídila a dokázala vám na to jako odpovědět. Takže, jak tady říkal Milan, to, že budou jako emoce na úrovni umělé inteligence, si umím představit, protože už se to prakticky jako děje dneska. To je hezký závěr. Tak jo, půjdem na ten quiz, na tu techniku. Ano, myslím si, že je ten pravý čas, abyste si vyzkoušeli vlastně, jak ty kompetence vás můžou vlastně ovlivňovat při třeba řešení takovýhle jednoduchý techniky. Tak, Milane? Tak jo, tady máte zadání a zkuste prosím vymyslet řešení za krátkou chvíli. Takže, kde se dávno jel pouští na velbloudu arabský mudrc? V jedné oáze vidí tři muže, jak se zrušeně hádají. Mohu vám nějak pomoci? Ptá se mudrc. Pane, vysvětluje jeden z mužů. Před několika dny zemřel náš otec, po kterém zůstalo 17 velbloudů. Jeho poslední vůlí bylo, aby jednu polovinu velbloudu dostal nejstarší, jednu třetinu prostřední a jednu devítinu nejmladší syn. A tak se nemůžeme dohodnout. Tak zkuste pomoct bratrům vyřešit a splnit poslední vůli otce a zkuste najít nejsprávnější řešení, jo? A možná, že to nejkreativnější nebude nejsprávnější. No mě by zajímalo, jestli někdo do chatu napíše, že ho budou porcovat. Jako. No, tento kvíz je zároveň i jakýmsi testem ekologického myšlení.
Máme tady první odpověď, Marta 962. Těch řešení existuje 19 různých. Některá jsou lepší, některá horší. Josef, 3-4. Některá jsou přibližná. To by otec asi nebyl šťastný, že synové k tomu přistoupili takto kreativně a takhle to foukli prostě. Tady 962. Ondřej? Bývají i takové hezké odpovědi, jako jak zabít mudrce. Ano. A využít jeho velblouda. Takže zároveň i test osobnosti. 863 taky. Kamila, takové, test morálky potom. Méně přesné, ano, test morálky. Ano, kdo se zbaví zvířete, že jo? A pak jsou ještě taková podnikatelská řešení, jo? Nebo takhle, někdo volí biologické řešení. Jo? Počkáme, až některý velbloud porodí velbloudátko, tak budeme dělit. To je hezké řešení, ale mezi tím se bratři zabijou mezi sebou a budou se hádat, komu připadne samička a komu sameček. Pak jsou taková podnikatelská řešení, že prostě svěřme velbloudy mudrcovi, který s nima bude hospodařit a bude nám dávat výnosy v poměru toho, co chtěl. Tam se ukazuje, že třeba ten, kdo chtěl pracovat třeba toho velblouda, nebo ten, kdo chtěl, že se porodí novýho, tak to má asi určitě velkou představivost. To znamená, vsadím se, že kompetence na prvním místě je představivost. A ti, co to mají v těch číslech a tak, tak tam bude to analytický systematický myšlení. Jo? Ty, co to budou mít. Výborně, tady máme. Nikde není napsáno, že velbloudi musí být živý. Ano, ale tady je někdo mu zabíjí všecky a na velké oslavě je všecky sežerou. Marek na to šel prodejně, velbloudy prodají a rozdělí si peníze v daném poměru. No, vidíš to. To je hezké finanční, ekonomické řešení. To je fakt dobrý. Já nevím, jestli je to jako z hlediska inflace a z hlediska jako návratnosti investic to nejlepší řešení. Protože řekl bych, že peníze mají jako menší možnost návratnosti a toho, té multiplikace než živá zvířata. Takže pravděpodobně ten výnos z živých velbloudů, když budou rodit další a produkovat mléko a trus a podobně a práci, tak možná bude větší než jenom a ty peníze vám sežere inflace. Takže je to možné řešení, ale nevím, jestli je úplně nejefektivnější. Až je budete chtít přestat trápit, tak řekněte, já to posunu na další slide. Jo, ještě takové, chci zmínit. Ještě, ano, tři ještě typická řešení, podnikatelská, takže svěříme to velbloudáři, ten se o to bude starat, založíme svěřenecký fond, tam to svěříme a ten to bude rozmnožovat, nebo svěříme to nejstaršímu bratrovi a ten bude potom vyplácet ty výnosy. Ono to všechno naráží na lidskou nesvárlivost nebo svárlivost. A tady je zajímavý, nikde není napsáno, že velbloudi musí být živý. Ano. To je taky jako... No, takže to správné řešení můžeš posunout klidně, takové to nejčistší. Nabídl teda mudrc, takže pomohu vám, půjčte si mého velblouda, budete jich mít 18, polovinu 9 si vezmeš ty nejstarší, třetinu 6 dostaneš ty prostřední a devítinu 2 ty nejmladší synu. 18 toho velblouda potom vrátíte mně. Takže to je takové vlastně elegantní řešení, kde nemusíte zabíjet ani mudrce, ani žádného velblouda, porcovat nikoho, ale jenom si hezky přátelsky půjčíte velblouda od velbloudáře a když rozdělíte podle otcovy poslední vůle, tak s překvapením zjistíte, že těch 9, 6 a 2, což jste někteří měli správně. Ano, to je 3, který to měli správně. Ano. Tak je... když se sečtete, tak vlastně ku podivu překvapeně zjistíte, že jich máte 17, takže ty, které chtěl otec rozdělit a 18. jste vlastně nepotřebovali a můžete ho zase vrátit velbloudáři, mudrci. No a otázka taková klíčová je vlastně, co ten otec chtěl ty bratry naučit vlastně. Co tím zvláštním zadáním vlastně sledoval, jo? Jakou kompetenci chtěl rozvinout, jo? Co nám to říká o vlastně...
nějakém tom vlastně záměru, jo? Nebo smyslu tady toho zadání. A ta otázka míří trošku k tomu, jestli to mohli bratři vyřešit bez toho mudrce. A my buď máme problémové myšlení, nebo neproblémové myšlení. A problémové myšlení říká, mám 17 velbloudů, jak je mám rozdělit 2, 3 a 9? To nejde. Jo, a to je to, co říkal Luboš, že to myšlení, proč to nejde a kdo za to může, tak je takové klasické v naší populaci. A ve chvíli, kdy řešíte problém v tom kontextu, ve kterém vznikl, tak Einstein říká, že to nemá řešení, že řešení zpravidla s problémem nesouvisí a je potřeba se na to podívat jinak, jako kdyby v podstatě systémově nebo kreativně, ale nejenom kreativně, ale s určitým nadhledem, s určitým odstupem. A ta otázka, kterou by si bratři museli položit, aby to vyřešili bez mudrce, tak je otázka, jak by to šlo, jasně, to je taková ta klasická, ale v našem případě konkrétně, za jakých podmínek by to mělo řešení? ChatGPT to vyřešil, jo, no ten je chytrej. Jo, no a to je ono, no. Hezký. Takže neproblémové myšlení, a ta konkrétní otázka by musela být znít, za jakých podmínek by to bylo řešitelné? A museli by si říct, dobře, 17 dělit nejde, tak museli bychom mít 18 velbloudů, čili vytvořit myšlenkový představivosti, myšlenkový neproblémový systém. Jo, tomu se říká systémové myšlení. A s těmi 18 velbloudy většina lidí pak ale řekne, no ale nemáme 18, takže nic. A nepokračují vlastně v tom přemýšlení, v tom řešení na té abstraktní úrovni. Jo. A to je něco, co vlastně potřebujeme jako lidi, umět přemýšlet abstraktně a pracovat s něčím, co není, jako by bylo. Ve starých náboženstvích se tomu říkalo víra. Jo? Že uděláte krok víry, vy nevidíte nic, ale ta víra je ten prvek navíc, ten 18. velbloud. A naráz zjistíte, že to jde, že to funguje. Nebo to tím krokem, tím 18. velbloudem může být třeba právě ta představivost nebo ta kreativita. A nebo odvaha. Nebo přesvědčení, že to zvládnu. Přesně tak, tady vlastně se těch 9 kompetencí, kdybychom šli hodně do hloubky, tak se tady vlastně objevují i při tom řešení tohoto celého úkolu. To znamená, že vlastně to, na čem tady vlastně jako pracujeme, tak tam jsou, jo? Že to je například třeba to nadšení, že jo? Když se ti to podaří udělat, když to dokončíš, že jo? Tuhle věc, jo? Ta motivace, nebo že to chceš vyřešit, jo? To nadšení, že to chceš vyřešit a tak dále. Takže tam je na tomhle vidět ty aspekty. Jo? Takže nám jsem chtěl ukázat tady tímhletím vízem, že vlastně vy musíte pracovat s něčím, co není jako by bylo, čili dělit 18 velbloudů v mysli. Nakonec, když je rozdělíte, zjistíte, že jste jich vlastně potřebovali jen 17 a toho 18. se zase odmyslíte a máte vyřešeno. Jo? A tím jste udělali takový překlik přes ten problém, takovým mostem a jste v neproblému. A podobným způsobem můžeme přistupovat i k zavádění umělé inteligence. A zároveň tohle je kvíz, který můžeme používat v těch rozvojových programech na rozvoj jednotlivých kompetencí. A můžeme třeba říct, zkuste vymyslet všech 19 možných řešení. Jo? A zkuste najít, která jsou nejlepší. A zkuste najít, co které vám říká, jak můžete které zobecnit, jak to můžete převést do svého praktického života, do řešení konkrétních problémů u vás ve firmě. A naraz už máte vlastně velmi na základě jednoduchého kvízu, jednoduchého jednoho drobného zadání, jedné hříčky, jedné hry, tak máte vlastně rozvojový program na to, že se můžete rozvíjet. A podobná zadání můžete chtít i po umělé inteligenci. Vymysli mi kvízy, hádanky, které mě budou tříbit, třeba systémové neproblémové myšlení, nějaké out-of-box thinking a podobně. Škoda, že tady v tom webináři nemáme možnost si vyzkoušet nějakou kreativní techniku, tak já aspoň, abych splnil, co jsme slíbili, že aspoň nějakou nabídneme, tak abyste nemuseli používat v těch vašich firemních řešeních a workshopech a třeba i při zavádění umělé inteligence v těch projektech a strategiích, abyste nemuseli využívat jenom jednoduchý brainstorming nebo jenom ptání se umělé inteligence, co mi navrhneš, tak taková třeba hezká metoda je, že použijete obrázkové kartičky a použijete jako podnětový materiál pro ten brainstorming. Já používám nejradši obrázky z hry Dixit z dětské. Z těch prvních 4 sad jsem si vybral asi 255 hezkých obrázků, které jsou poměrně komplexní. A když řešíme nějaký problém, tak si účastníci vytahují naslepo ty kartičky a ptají se teďka, co mi tento obrázek říká k řešení mého problému. A je zajímavé, že ať si vytáhnou kteroukoliv z těch 255 kartiček, vždycky tam něco najdou. Jo? Je to v podstatě projektivní technika.
A může vám to velmi obohatit a rozšířit obzory, když řešíte nějaký problém, že se prostě zeptáte obrázku, podobně jako se zeptáte umělé inteligence. Tak a je to levnější než kartářka v televizi. A je to levnější než kartářka a můžete si dělat výklad sami a stanete se takovým svým vlastním. Hodně lidí, co mám v koučování třeba, tak toto metodu používá místo deníku, jo? Že se probírají kartičkama a říkají si, tak co teďka, která mě oslovuje, co teď prožívám, co mi to říká do života a jak dneska už nemáme to společenské setkávání, tak můžete vlastně si vystačit sami se sebou a vést dialog buď s umělou inteligencí, anebo s obrázkama. Tak to je taková jedna metoda, kterou si můžete vyzkoušet. Je to zajímavé, někdy děláme ten brainstorming i tak, že se vybírají částečně z obrázku lícem nahoru, takže vidí, co je tam za obrázek a vybírají, který by jim tak dával nějakou dobrou radu. Někdy naslepo a funguje to docela hezky, zpestříte si tím, obohatíte nějaké firemní workshopy nebo tréninky a podobně. A druhou metodu, kterou doporučím, a když se zapojíte třeba do nějakého programu potom s Creaticsem, tak si jich zažijeme spoustu a vyzkoušíme si na řešení konkrétních problémů. Tak druhá metoda, která se mi líbí, se jmenuje synektika a je to metoda pomocí analogií. Takže vy vezmete nějaký problém, já nevím, třeba demotivovaní zaměstnanci, a teď se to převedete do nějaké analogie. Já často rád používám třeba analogie s pohádkami. Čili vyberte pár pohádek nebo příběhů nebo mýtů, kde je podobný problém a podívejte se, jak je v té pohádce řešen. A většinou najdete 10, 20 různých způsobů, co se tam v těch pohádkách a v těch příbězích s tím problémem dělo. A nevím, třeba, že hloupý Honza vyrazil do světa, až když mu máma zatopila pod pecí a vyrazila ho s pytlíkem buchet. A přemýšlejte a potom tu analogii z té pohádky převádíte zpátky do svého problému. To znamená, co by znamenalo zatopit pod kotlem, co by znamenalo ten pytlík buchet, jo? Jak bych to mohl převést do řešení toho svého problému. A bývá to velmi kreativní a zábavná metoda, takže můžete taky vyzkoušet takovouhle metodu přes analogie. Takže to jsou dva takové typy na kreativní techniky. Tady si je spolu nevyzkoušíme, ale myslím, že jsou dost jednoduché a pochopitelné, abyste si to mohli zkusit sami a konec konců nechat i AI vygenerovat obrázky, které by měly být inspirativní pro vás pro řešení konkrétního problému, anebo nechat AI vymyslet ty analogie a třeba pohádkové, a třeba z fantasy, a třeba ze zemědělství, a třeba z automotiv. A ten převod těch řešení z jiné branže do vaší branže může být tím kreativním prvkem, který nám rozšíří možnosti řešení problému. Děkujeme. Já možná bychom se vrátili zpátky k prezentaci. Tak Roman tady v komentáři zmiňoval, že teda ChatGPT vyřešil problém s velbloudy taky. A mě by zajímalo, jestli použil verzi 4 očko anebo o jedničku v rámci ChatGPT. Záleží, jestli má free verzi nebo placeno. Free verzi, 4 očko. Já jenom ukážu jeden slide, který my jsme si původně nedomlouvali. Jenom abyste věděli, tak právě ta nová verze O1, která bude, tak oni vlastně nasadili v rámci srovnání na tady matematické složité komplexní úlohy. A ty úlohy vypadají třeba i tímhle tím způsobem. Kde, to už jsou věci, kde reálně doktoranti mají problém tady tyhle ty věci jako vypočítat a zodpovědět. A právě ta verze O1 tak byla vlastně asi 6x lepší prostě než ta původní verze 4o, kterou dneska máme zdarma. To znamená i z hlediska jako komplexity řešení těch problémů, tak skutečně ten ChatGPT a i další umělá inteligence toho zvládají čím dál tím více. A když se podíváte vlastně na ten graf, tak ta 4očko to zvládl. Úspěšnost měla jenom 13,4%. Zatímco O1 má vlastně úspěšnost 83%. A z hlediska srovnání právě jakoby s PhD, s tím levelem, s tou úrovní jakoby toho titulu, tak průměrná úroveň člověka, těch nejlepších jako v tom daném oboru, tak je někde kolem 70, 69,7, ale umělá inteligence už dneska je na 78. Jo, to znamená, ve chvíli, kdy si zaplatíte tady $20 na ChatGPT, tak vlastně je to stejné, jako kdybyste si do firmy nabrali nějakého doktoranta svým způsobem. Jo. Takže to jenom jsem chtěl ještě na doplnění. A jinak teda se můžeme vrátit k tomu, jak teda aplikovat tady tyhle ty
poznatky do práce vlastně s umělou inteligencí? Indro? Tak určitě, tak asi předem je důležitý říct, že my vlastně na tom trhu jsme nějakých 5 let a vlastně jsme vyvinuli ten dotazník a potom jsme udělali hodinovou interpretaci a potom jsme k tomu začali dělat workshopy, což děláme doteď. To znamená, doteď rozvíjíme potenciál, rozvíjíme kompetence hlavně u manažerů, top manažerů a majitelů firem. A děláme to jak právě v rámci nějakého nastavení, nějakého firemního záměru, osobního cíle, zlepšovacího a inovativního projektu. A my jsme dostali takovou myšlenku před rokem, když jsme viděli, že už ta umělá inteligence opravdu jako se začíná implementovat na ten trh. A my jsme pořád hledali 2 roky, jak nejlépe vlastně celý ten náš program implementovat do toho technologického řešení. Napřed jsme chtěli dělat virtuálního kouče pomocí virtuální reality. A nakonec nám ta umělá inteligence přišla naprosto skvěle vhod. A vlastně jsme vytvořili nebo tvoříme teď začneme testovat aplikaci, právě která by měla vlastně nahradit toho, řekněme, toho osobního kouče, ale takovou hravou a řekněme bezpečnou a takovou důvěrnou formou. Protože těch koučů už na tom trhu vzniká docela dost, my to testujeme a já třeba zjišťuju, že ty kouči umělé inteligenci, že jsou buď to kladou manipulativní otázky, anebo jsou nedostatečně ve své podstatě jako rozvinutý. Takže jsme šli touhletou cestou a vlastně vyvíjíme nástroj, možná tam ještě nech ten slide, protože ještě to ještě chvilku všechno, ještě to dovysvětlím, který má ty moduly, které jsem před chvilkou zmínil, vyplňování dotazníku, vyhodnocování toho dotazníku, pak je tam hravej akční plán rozvoje, který je přímo zaměřený na ten osobní rozvoj. A ten AI coach vlastně hlídá a vlastně monitoruje a zároveň motivuje toho účastníka, aby pracoval na tom svým rozvojovém plánu. Je tam do toho zainteresovaný, motivuje vlastně ta umělá inteligence k plnění různých aktivit a ve své podstatě i ten coach komunikuje ta umělá inteligence komunikuje s tím uživatelem. To, co je naší největší výzvou, je tak, abychom vlastně tam vytvořili to bezpečné prostředí a to, aby ty lidi se tam, jako když mají toho osobního kouče, který jim dokáže nastavit tu důvěrnou, bezpečnou situaci, tak aby tam bylo to zvládání těch emocí. To je na té osobní úrovni, pak tam máme ještě tu pracovní úroveň, která je mnohem širší a komplexnější. Nevím, jestli, Milane, to budeš doplňovat ohledně tady té firemní úrovně. Můžu krátce říct, že vlastně ta aplikace provází toho účastníka i firemními zlepšovacími inovačními změnovými projekty a programy, takže si tam může vlastně nastavit celý program realizace nějaké inovace, nějaké projektové řízení a tak dál. Výhoda je, že si to všechno pamatuje, že prostě za celou historii mojí spolupráce s tím AI asistentem, tak vlastně mě to zná to moji firmu, chrání to data, aby je nepouštěl zase do světa zpátky. A můžu tím pádem se tam i radit, stejně jako s dnešní umělou inteligencí. Máme to nastavené tak, že vždycky, když vznikne ta nejnovější verze, tak to přejde na tu nejnovější verzi přepsáním jednoho řádku v kódu. A vlastně budeme pořád používat ty nejnovější generativní umělé inteligence, ty nejlepší, ale zároveň vlastně to udržuje jakýsi framework, že mi to prostě hlídá ten rozvoj a nějaké úkoly, cíle, plány, aktivity. Může mi to generovat potom nějaké, když si chci něco vytisknout, nějaký učební deník vlastně, co jsem vlastně za tu dobu zažil. A na konci většinou to končí tak, aby to nebylo všecko jenom na umělé inteligenci, protože ten cíl je, aby to nepoužívali desítky lidí ve firmě, ale stovky tisíce, aby to teda se zlevnilo vlastně ten rozvoj a ten doprovod v rozvoji. Tak samozřejmě to můžu si tam založit různá vlákna, že tady trénuju vyjednávací dovednosti, tady trénuju nevím co, tady se radím, jak zavést AI u mě ve firmě. Takže mě to jako vlastně doprovází podobně jako běžný ChatGPT.
Nicméně udržuje to tu infrastrukturu, mám tam ta data, mám tam tu historii dlouhodobě bez omezení, můžu tam vkládat svoje informace a čím víc mě to zná, tím potom to dává přesnější doprovod v tom osobním rozvoji, ale i v tom firemním programu. No a na konci většinou se domlouváme s firmami, aby si ty lidi zkontrolovali, že třeba do roka, do dne představíš vedení firmy, kam se posunul v rozvoji svých kompetencí a zároveň, jakých si dosáhl výsledků v těch zlepšovacích, inovačních nebo změnových projektech, které a pomáhá si to vlastně navzájem. Takže to, že se rozvíjím v nějakých kompetencích, hned to aplikuju na ten firemní problém, který řeším a můžu vlastně tím řešením toho firemního problému zase rozvíjet ty kompetence a na konci ukazuju výsledky obojího, aby to nezůstalo na tom, že jenom jsem si povídal s umělou inteligencí, protože ta vytrvalost často bývá problém, že člověka něco začne bavit, ale pak přestane, takže se snažíme ještě vymyslet, jak to obohatit i o nějakou interní sociální síť a nějaký e-shop a tak dále, nějaké prvky navíc, typu prostě nějaká znalostní databáze, know-how, třeba požadavku na pracovní místa, nebo i nějaká mota a inspirativní prostě věcičky, které mi to každý den vygeneruje, abych se měl chuť do nového dne a podobně. Tady je vlastně ukázka toho, jak ta aplikace zatím je to opravdu, teď dáváme dohromady, co všechno tam má vlastně být, takže v tuhle tu chvíli je tam to, že si člověk vyplní ten dotazník, na základě toho má interpretace s tou umělou inteligencí na výsledku těch jeho kompetencí. Tam je důležitý říct, že ty první tři kompetence, které tam v tom dotazníku vždycky jsou, tak to jsou ty kompetence, které vlastně já používám ve svých životních a profesních situacích, co vlastně nejčastěji a vlastně, když mi některé věci vlastně nejdou, tak vlastně to znamená, že bych měl rozvíjet nějakou jinou kompetenci, která je prostě níž. A to je to důležité vlastně k tomu říct, protože my jsme schopní, my vlastně jsme vlastně v podstatě transformační firma, když to tak řeknu, že my vlastně vedeme ty lidi k tomu, že opravdu, když má nějaký záměr, tak ho opravdu dovedou do toho výsledku. Ať v osobní oblasti, tak právě v té firemní oblasti. A je to proto, protože ten systém je tak jako propracovaný za těch 5 let, že to tímhle tím způsobem funguje a to jsme právě vložili do té umělé inteligence teď. To znamená, že jsou tam moduly, které jsme vlastně zmínili předtím. Je tam i hlasový modul, je tam i možnost komunikovat přímo s člověkem, má tam výběr mezi různýma osobnostma od žen, od mužů, s kterýma může vlastně komunikovat a vlastně tomu pomáhá s tou interpretací těch výsledků. Potom je tam modul možná, který tady není úplně vidět, tuhle tu chvíli, ale je to ten modul, který potom umožňuje člověku dál vlastně pracovat s těma úkolama a cvičení a rozvíjet jednotlivý ty vzorce chování, které jsme si tam ukázali, například v otevřenosti pružný myšlení, takže si tam potom rozvíjí prostě úkol cvičení, který mu přímo rozvíjí to pružné myšlení a tak dále a tak dále. A nabídne mu to vlastně nějaké kreativní hříčky nebo různá cvičení, úkoly, kvízy, podobně jak byl ten wellboat. A zároveň si může vygenerovat další, anebo si může vymyslet vlastní. My zatím nemáme samozřejmě ještě grafiku vůbec udělanou, tohle to je takový fakt jenom kostra, kterou teďka testujeme funkčně a co jsme nejvíc zvědaví, jestli to lidi budou opravdu mít chuť a radost používat dlouhodobě. Jestli je to přestane bavit ten umělý kouč, který je doprovází, anebo jestli prostě v té nové době a s tou novou generací vlastně to bude standardní způsob rozvoje, protože se budete moct v rámci takového osobního průvodce rozvíjet vlastně do nekonečna a neustále a třeba v tom bude budoucnost nejenom, že tam jsou ty kreativní kompetence, ale můžete si tam nahrát jakékoliv kompetenční modely nebo jakékoliv požadavky, můžou hodnotit nadřízení podřízené a naopak formou 360 můžou si dávat tipy k nějakému rozvoji. Takže jsme sami zvědaví, jaký dosah takováhle aplikace bude mít, tak jsme chtěli ukázat jenom takový příklad vlastně rozvojové aplikace s využitím umělé inteligence, kterou teďka si určitě programuje spoustu firem a spoustu subjektů, něco podobného, co by jako doplnilo ty nevýhody toho běžného chatu GPT nebo toho, co tam ještě chybí a jak moc tohle to bude potom využívané
takže by nás určitě zajímalo i vaše postřehy, co by tam mělo být třeba, aby to bylo funkční a měli byste sami do toho chuť se pustit a případně i nějaké výhrady, co třeba na tom vidíte za nebezpečí nebo hrozby nebo třeba, že řeknete, že za chvilku to ChatGPT bude umět všechno sám a že není potřeba programovat nějakou takovou aplikaci. Takže všechny tyhle postřehy budou cené od vás. Určitě budeme teď nějakou i skupinu, která bude vlastně testovat pak tu aplikaci. Ještě možný dobrý k tomu říct, že vlastně se inspirujeme člověčem Nezlob se, takže vlastně tam budou provázet celým tím tou aplikací kuželky a vlastně v podstatě celý to bude jako opravdu herní formou. To znamená, že... Jak do člověče Nezlob se mě nebaví, já mám radši bowling, takže pro mě je to bowlingová kuželka. No, to každý tam bude moct, ty kuželky budou chodit v různým virtuálním prostředí a budou rozvíjet v praktické přírodě, v práci a tak dále, budou prostě se nějakým způsobem rozvíjet. To je jako nějaká jaková vize. Takže tohle to už uzavřem a Luboši, když tak můžeme pokračovat. No, já tě jenom spíš poprosím, když bys to měl nějakým způsobem shrnout, tak lidi se budou ptát, pokud prostě chtějí opravdu nasadit umělou inteligenci do firmy, tak jakoby opravdu kde začít. Jo. A já nevím, jak to vidíš ty, ale za mě ta myšlenka je v tom, že každá organizace, každá společnost, firma, SROčko, ASko, neziskovka je jiná a v rámci toho je potřeba si uvědomit, jestli se potřebujete naučit pracovat s umělou inteligencí, naučit se, jak ji ovládat, jak ji klikat, jak s ní komunikovat, nebo jestli potřebujete rozvíjet potenciál vlastně těch lidí jako takových, anebo jestli je to práce spíš na nějakém tom firemním prostředí, kde se tam tvoří právě nějaké ty pracovní skupiny, inovativní týmy, práce s různýma očekáváníma, procesama a dalšíma věcma. A v rámci toho, tak kam by si zařadil Creatixo? Určitě lidé, a určitě i firma a určitě i umělá inteligence, protože my propojujeme všechny ty tři části. Jo? Tam je důležitý říct, že my máme vlastně experty, který vlastně jsou konzultanti právě v té oblasti nastavování té strategie, nastavování těch procesů, práci s tím lean managementem, agilní řízení a tak dále. A lidé rozvíjíme právě pomocí tady těch kompetencí, tady těch vlastně této nové aplikace, která bude právě spojená s tou umělou inteligencí. Takže vlastně v podstatě to stojí na těch třech pilířích a já si myslím, že to musí stát na těch třech pilířích, protože ta doba to vyžaduje. A možná ještě doplním, někdy teď, nevím, jestli to bylo rok 2021 nebo 2022 v rámci World ekonomického fóra, tam proběhla právě diskuze ohledně vzdělávání lidí do budoucnosti a tam byla přednáška a tam bylo řečeno, že až 1 miliarda lidí bude potřeba rozvíjet v kreativitě. Jo, a já jsem na základě i tohletý myšlenky, která už dlouho ve mně jako hlodala, tak jsem vlastně jako velmi rád, že jsme vlastně postoupili až do této fáze. Jo. Takže tohle jako tady z tohoto pohledu bych to takhle asi uzavřel. Já jenom doplním poslední myšlenku a to, že opravdu ať už jednotlivec nebo firma či organizace, každý má svou vlastní cestu. A vy si musíte určit to své tempo a musíte si určit právě, kde konkrétně potřebujete začít. A zároveň taky, kam chcete dojít. Takže na závěr už jenom tady máme nějaké poslední slajdy, to znamená, abyste dodatečně tu prezentaci, když vám budem posílat, abyste si to mohli podrobně jakoby projít. Jsou tam nějaké ukázky v rámci reálných praktických příkladů úspěchu, včetně nějakých jakoby referencí. Nicméně tímto bych asi vlastně tu naši prezentaci postupně ukončil, ať máme ještě prostor nějaké dotazy. Takže máš tady hezké rčení? Indro, tak to nechám na tobě. Pomáháme na svět novým nápadům. Já když jsem vlastně byl někdy asi 32 nebo 33, tak jsem četl jednu knihu a ta byla o kreativitě a mě to velmi nadchlo a začal jsem se tou kreativitou věnovat. A tím, že začínal jsem v té době dělat kouče a vnímal jsem, že prostě to, abychom opravdu mohli být jako v něčem opravdu dobrý,
a dělat to, co nás baví a milujeme, tak je potřeba opravdu rozvíjet nějaké to tvůrčí myšlení. Myslel jsem si, že to je jenom to tvůrčí myšlení, ale nakonec jsem přišel na to, že to je vlastně, že jsou to ty nápady, že to je vlastně to, to co máme někde uložené v hlavě a chceme to nějakým způsobem zrealizovat. A když se nám to, a to se nám nedaří většinou. A my vlastně pomáháme k tomu, aby se to začalo dařit. Aby vlastně to, co máte v té hlavě, tak ta umělá inteligence přinese jednu věc, která podle mě je na ní úžasná. Že to cokoliv, co vás napadne, tak si můžete jít hned vyzkoušet do té umělé inteligence a nespůsobí to nějaký ve své podstatě nějaký obrovský problém. Jo? Ve své podstatě tam můžete si podle mě vydefinovat svůj nový projekt, můžete si tam vydefinovat svoje nový, já nevím, cokoliv. Vlastně ve své podstatě do budoucna to tak určitě bude. A to je jako úžasná věc. Ale na druhou stranu je to potřeba umět nějakým způsobem ze sebe generovat a umět to potom dotáhnout do toho výsledku. A to je naše práce. My prostě se soustředíme na to, aby prostě tam vznikal ten výsledek. Já jenom si dovolím ještě říct a upozornit na to, pokud používáte free verzi, tak s ní klidně komunikujte svůj nový projekt a další věci, ale jenom si buďte vědomi toho, ať neporušíte dohodu mlčenlivosti či obchodní tajemství nebo nějakou jinou takovouhle věc, protože samozřejmě v té free verzi to podstupujete, to riziko. Ale jinak souhlasím s tím, co jsi řekl, bylo to krásný. Tak, nevím, jestli Milan to chce ještě doplnit něčím. Klidně můžeme mít přijít. Jenom je to dotaz, jestli máte nějaký programy na podporu kreativity ve školách. Právě jsem chtěl říct, že můžeme přijít na dotazy. My jsme to v těch školách vlastně dělali. My jsme to dělali pro ředitele škol a učitele, ne přímo pro děti. Ten dětský modul, o tom se bavíme už dlouhodobě v Kreatixu, ale zatím jsme ho ještě jako nezrealizovali, takže na dětech určitě zatím to jsme to nedělali, ale v rámci jako dělali jsme několik workshopů pro učitele a ředitele škol a mělo to docela silný ohlas, takže jako to bylo v tomhletom duchu. No. Já jenom doplním, že nejenom v rámci Kreatixa, ale i právě v rámci obecně školení na umělou inteligenci, tak hodně pracuji s učitelama, kde právě vymýšlíme různé aktivity, tak jak tady je popisoval Milan, směrem jakoby na zaměstnance, tak kde učitelé vlastně vytváří aktivity se zaměřením právě na studenty, aby třeba vymysleli nějakou aktivitu, kde pokud je nějaký student slabší, tak vlastně aby ta aktivita byla vymyšlená tak, aby on měl šanci vlastně uspět, a tím pádem, aby se obrousily hrany a případné jako rozestupy mezi jednotlivými dětmi. Jo, takže z hlediska jakoby kreativity se to dá využít i takhle v rámci školení, ale nebude to tak nadupaný jako ten osobní rozvojový program. My jsme zkoušeli třeba zadat nějaké zadání, že učitel chtěl si připravit nějakou interaktivní zajímavou výuku pro studenty nebo pro děti. Zadali jsme to umělé inteligenci, ta samozřejmě vymyslí nějaké programy a nějaké hříčky a hry a aktivity, ale ukázalo se zatím, že když jsme na to nasadili nějakou kreativní metodu, třeba zrovna Dixit nebo Synecticu, takže pořád ještě ta lidská tvořivost je bohatší a pestřejší a dokáže se vžít více do těch potřeb těch dětí a udělat to líp na míru než ten návrh od AI. Ale určitě se to bude zdokonalovat i tohle, ale vždycky si myslím, že bude ten živý člověk mít náskok, pokud bude vytrénován v těch nějakých dovednostech a třeba i v nástrojích a metodách tvořivých, kreativních. Samozřejmě děláme i to, že tu kreativní metodu předáme umělé inteligenci a řekneme, použij metodu Synecticu, aby si vygeneroval relevantnější nápady. Použij metodu čtení obrázků Dixit a jejich výkladů k tomu, aby si vygeneroval 48 prostě konkrétních cvičení na nějakou výukovou hodinu ve škole pro děti, aby se naučili tuto konkrétní dovednost a vymysli test a podobně. Takže ta kooperace mezi umělou inteligencí a živým člověkem bude, myslím, vždycky to klíčové, aby jsme se vzájemně obohacovali. Tak máme tam nějaké další dotazy? Další dotazy nevidím, takže ještě máte chviličku a
když vám pošleme potom tu prezentaci a vy budete mít chuť nějaký komentovat, pomoct nám třeba s vývojem té aplikace nebo se na něco i dozeptat, tak ty jsi tam na konci té prezentace, Luboši, dál i kontakty na sebe, ano, na Indru. Takže určitě budeme rádi za jakýkoliv komentář, podrobnější zpětnou vazbu, i nějaké tipy a i nějaké třeba upozornění, hele, na toto si dejte bacha, nebo doporučení i nějaké dobré aplikace, se kterou se potkáte, která bude třeba se snažit o něco podobného, co se snažíme my, abychom se mohli taky inspirovat jinde. Takže budeme rádi za cokoliv od vás. Určitě jsme budeme rádi za jakoukoliv zpětnou vazbu a cokoliv, co jsme mohli vylepšit, zlepšit, tak budeme moc rádi, když nám s tím pomůžete. A pokud budete mít i konkrétní otázku a napadne vás až po skončení, tak určitě pošlete. Luboš má zkušeností se zaváděním těch programů do firem hodně, takže může přispět nějakým best practice i nějakou konkrétní metodikou. Tady jsme stihli sdílet takové ty obecnější věci a určitě je tam spousta toolů a nástrojů, které tomu pomáhají. Líbilo se mi třeba i, Luboši, jak jsi zmiňoval, to procesní řízení a tu analýzu těch procesů důkladnou. Taky se tím ve firmě hodně zabýváme analýzou procesů a zavádění umělé inteligence je přesně ten projekt, který vyžaduje tu důkladnou procesní analýzu, zmapovat stav as is a to be a nějakým způsobem to zlínovat, aby se neautomatizovalo plýtvání, ale ten nový proces s pomocí umělé inteligence zároveň byl ještě i efektivnější a produktivnější, takže těch témat je tam opravdu hodně. A change management jako takový vůbec, to řízení změny, řízení odporu proti změně, práce s ní, takže je tam těch témat obrovské množství. Já právě teďka dokončuji certifikaci od MIT a v rámci toho tam mám nějakých 140 spolužáků z celého světa, převážně teda Indie, Čína, Amerika. A jeden z úkolů, který tam byl, tak bylo právě popsat nějaký jako success story úspěšného nasazení umělé inteligence. A vtipné je, že právě jakoby těch případů, kdy to úspěšně dopadlo, je skutečně tak málo, že ti studenti mají WhatsAppovou skupinu jako vedle, aby se radili, o čem ještě můžou psát, protože většinou jsou to fuck-upy, jo, kde se to nasazovalo, ale kde to prostě jakoby selhalo a ještě je to ve fázi prostě nějakého ladění a nemá to ten biznisový přesah a biznisový přínos. Jo, takže je to pořád ještě jako v plenkách, nicméně ten progres je obrovský. Myslím si, že za ty 2 roky, co tady generativní umělá inteligence dokázala, tak si myslím, že dokázala určitě jako pohnout světem a zapsat se do historie. A já upřímně se moc těším na to, co všechno ještě nám přinese, protože jak tady několikrát zaznělo, to, co někde trvalo třeba 75 let, tak ChatGPT zvládl za 2 měsíce. A tím pádem je to jenom o naší představivosti a o naší vytrvalosti v dalších kompetencích, co té umělé inteligenci jako povolíme a jak ji do té firmy jako reálně nasadíme. Mně napadá pokračování toho tvého kvízu, jo? Že za jakou dobu prvních 100 tisíc, nebo kolik jsi to tam měl? 100 milionů. 100 milionů. Do jaké doby prvních 100 milionů firem bude mít úspěšně zavedenou umělou inteligenci, která jim přinese zdvojnásobení tržeb a z desetinásobení zisku? Taky zvědavej. Paradoxně, myslím si, že tady tohle 100 číslo může být jako zase jako třeba desetiletí, jo? Ale že tak rychlý to jako opravdu nebude. Zvlášť, když tam říkáte jako ty krásné čísla, které by si samozřejmě přál každý. Ale já si dovolím ještě možná sdílet tady k jednu poslední myšlenku, pokud nejsou dotazy, která může být pro ostatní, kdo to ještě zůstal inspirativní. Tak, sdíle. Je to teda z jiné prezentace, nicméně bylo vysledováno, že společnost, která má zhruba která je 5bilionová společnost v rámci EUR, tak má šanci vlastně pomocí umělé inteligence si generovat zhruba 700 milionový jakoby buď úspory nebo zisk za rok, každý rok. A tím příkladem je právě, jsou třeba dráhy, kde reálně už se dneska aplikují na nějakých pilotních projektech takovéhle tunely, kde jsou vlastně vysokorychlostní senzory, které vám udělají, jak vy děláte 360 zaměstnanců, tak oni udělají 360 vlastně celé té lokomotivy a všech těch vagónů. A svým způsobem se to dá celé, jako 100% prakticky potom jako automatizovat, protože ono to pozná jakoukoliv vadu, cokoliv tam vlastně chybí.
a další věci. Jo. Takže potom už skutečně to řízení a samořízení a automatizace či digitalizace jsou prostě výrazy, které dostávají mnohem jako jasnější obrysy, než tomu bylo dřív. Takže to jenom jsem chtěl tak ještě v rámci jako změny mindsetu, že tam by vás to třeba jako taky nenapadlo to takhle jednoduše nasadit, ale přesto i takovéhle odvětví to vlastně mění. Tak jo, já věřím, že náš čas se nachýlil. Dotazy tady nevidím, takže vypadá to, že to můžeme dneska ukončit. A jak teda tady zaznělo několikrát, v případě, že budete mít dodatečně ještě nějaký dotaz, který vás napadne, nebo budete chtít dát jenom nějaký tip či pozdravit, tak určitě nám napište v prezentaci, jsou na vás kontakt, nebo jsou na nás kontakty a samozřejmě s vámi rádi budeme udržovat nějakou komunikaci dodatečně. Takže za mě děkuji za pozornost. Děkujem a mějte se krásně. Bye bye a buďte kreativní a radujte se ze života. Děkujeme. Kamila píše, že to velmi pěkné. Děkujem, Kamila. Děkujeme, Romane. Už si můžeme něco povídat, nebo ještě čekáme? Ještě tady máme 16 účastníků, takže bych ještě počkal. Děkujeme, Romane. Tak, děkujeme. Třeba je tady někdo, kdo čeká, až všichni ostatní odejdou, aby nám mohl položit svůj dotaz. Jsi říkal, že... Rozšili tu nahrávku, tak bychom to měli asi zavřít, aby kolegové mohli cesovat ten recording. Tak to zavřem. Tak se asi rozloučíme. Tak asi jo. Takže díky moc, pánové. Bylo to velice příjemný webinář s vámi a těším se na další opakování. Já taky. Ještě si zavoláme, asi potom ještě ne. Určitě. Tak zatím. Ahoj. Tak zatím. Ahoj.